Čau hoši, dneska budu hrát nějakou novou hru, prostě jsem ji tady uviděl, jsem si už trošku zahrál, viděl, tady je Flashlight, takže, čau hoši, tak, McDonald's Cup, tak, tady chci tohle. Doritos. Mňam. If you have information, please contact. Okay. Ty kdo? Nějaký mimon. Kdo to je? Co? What the fuck? Oh my god! Kdo ty? Cože? Čekaj! Jak? What the fuck? Tak, já budu tady. Jak ale? Oh my god. Prosím, kamarády. Oh my god. Ne. Auč. Za co? Moje Doritosky. Tak počkej. Tak já jsem šel na záchod, já jsem v blázenci, jenom jsem si zašel zkusit tu hru a už se napojil. Já jsem v blázenci. Tady je. Au. Doufám, že mě nezabanuje. Ne, dneska. Tak, jdeme. Ne. Wafle! Tady někdo vyhodil wafle. Wafle, sežral. Moje waflíčky. Wafle. Já se schovám. Tak, nenajdeš mě. Co napsal? Cože, co napsal? OK. Počkej. English. Tak já tady budu tancovat. It's me, Mario. Fly. Počkej, jak mám vylézt? Pomozte mi. Pomozte mi. Děkuji. On mi lítat. Takže to je real one. Já ho mám ve friendech. What the fuck? Počkejte. Já jsem se šel napít, tak on něco ávkuje. Fly. Co fly? Lítej, jestli chceš. Já neumím lítat. Ach jo. Give 555 /44 admin. Jakože jméno nemám 555, ale OK. Bolí to.
No, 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 no. Tak. Sorry. It's okay. It's okay. Můžu burger. Tady je diskoteka. Disco. A se disco, se patí. Což? Disco. A se disco, se patí. A co to je? Tady to. OK, tak budeme mávkovat. Umřel. Disco, se patí. Proč je noc, ale tamhle je slunce? To není logický. OK. Bac. Tady si to můžete vzít. Spavn zombie. Nespavnu. Spavn zombie. OK. Proč mám 2 světla, ale OK. Proč mám 2? Co furt píše? Proč furt afokuješ? Speed... OMG. Dej mi taky speed. Please me to speed. Co? Co chceš? Co chceš? Co? O, ty máš bubble tea, dej mi taky bubble tea. I can't give you speed. Jo, prosím. Tak, Luke. Koukám. Speed. A nejsi moc rychlej. Nejsi moc rychlej. Nejsi moc rychlej. Speed mi 100 000. Jsi rychlej. Lo. Já budu svítit. Bac, chcípa. Já nemám heedles. OMG. Ne, mám dobrý. Ale já ho mám ve friendech. OMG. Tak a po třetí budu tam, že jo? Ne. Tak. Kolik to je? OK. OK. Když tak se to zasmál můj kamarád. On to taky vidí na počítači.
Zkus mě najít. Napojil se můj kamarád. Alexi, kdo to je? To je normální hráč? Nevím. Nebo kdo to je? Počkej, kdo to je? Já to viděl, že to je ten. To byl určitě takový rychlej. Já to viděl, že on vytvořil tu hru. Počkej, on vytvořil tady tu hru? No, on ji vytvořil. Kamo, to se dá, počkej. Já chci dát ve friendách. On to fakt vytvořil, tu hru. Ale nevím, proč se jmenuje... Kamo, on mě dal ve friendách. Nevím, proč se jmenuje jak ty na počítači. Mimon. Ale okej. No, proč se tak jmenuje? Jaký má emoji, mě zajímá. Taky nevím. Jaký máš emote? Jaký máš emote? Klep, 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 klep. Jsem král. Klep, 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 klep. Mě zajímá, jak dostal to fialový. Ta zlatý. Asi taky nějaký kód. Nebo to bylo zadarmo, já nevím. To kde je? To lívnu? Ne. What the fuck, kde je? Nevíš? Ne. Tak na tom asi už budeme končit. Tak, čau.